Tak u mikrofonu trenér vítězního týmu Fitbuy Florbal Chodov Ondřej Neumann. Tak Ondro, co dneska rozhodlo? No, to bych vlastně taky rád věděl. Já jako musím říct, že jak to bylo atypický po všech směrech to utkání, tak si myslím, že tam nebyl úplně jeden zlomový moment. My jsme měli strašné šancí, které jsme neproměnili. Gólmanka soupeře je úplně jako skvělá. A asi zlomový bylo, že jsme dokázali v tom dvojitém oslabení jako naštěstí dostat jenom jednu branku, pak jsme se trošku zvedli a dostali se do vedení v klíčové fázi zápasu. No. 650 diváků, zároveň začátek dopoledne, na což už hráčky nejsou zvyklí. Hrálo to nějakou roli? Jo, myslím si, že určitě. Sice jsme si to říkali, ale tohle jako si nestačí říct, to si prostě musí odžít. A ten ranní režim už je hodně atypický v dnešní době a myslím si, že hlavně ta atmosféra. Oba ty týmy jsou mladý a bylo vidět, že nejdřív možná to jako ovlivnilo tu kvalitu na hokejce, si myslím, a u nás určitě. A pak to ale 100% pozitivně ovlivnilo nasazení obou těch týmů, který bylo jako neskutečný. Jo, díky moc, ať se daří v dalších zápasech. Já moc děkuju všem těm divákům a hlavně těm školám, který to podpořili, a učitelům, ředitelům, protože to bylo fantastický, a děkuju za tu akci. Tak u mikrofonu trenérka Startu Eliška Hofmanová. Tak Eli, jaký to byl zápas? No, za mě to byl zápas skvělý, protože měl úplně skvělou kulisu a od začátku se hrálo fakt na nože, bylo to plný soubojů, bylo to v tempu, takže super zápas, který prostě je hodný extraligy. Už to trošku naznačila, 650 diváků, zároveň dopoledne, tak byl to nějaký faktor k tomu, jak ten zápas vypadal? Nemyslím si, ale myslím si, že atmosféra byla skvělá, že to možná holky jako pomohlo jim to k lepšímu výkonu, každopádně každý souboj s Chodovem je vždycky na nože a tak je to prostě pražský rival. Dlouhou dobu jste sahali po bodech, nebo vlastně až úplně do powerplay, co chybělo k tomu, aby z toho aspoň bodík byl? No, bohužel na konci druhé třetiny jsme měli výpadek, kdy jsme za mě dostali docela lacený 3 góly, takže ty kdyby jsme nedostali, tak to samozřejmě mohlo vypadat úplně jinak a taky nějakou šanci jsme možná spálili, když to Chodov teda měl šancí taky hodně, to nás podržela gólmanka, takže vlastně asi, takže tak. Tak díky moc, ať si daří v dalších zápasech. Díky. Hodnotit vítězné utkání proti Startu bude nejlepší hráčka domácího Chodova Karolina Janatková. Tak Kájo, jaký to byl zápas? Byl to skvělý zápas za mě, konečně jsem po zranění jsem mohla zahrát to svoje, už jsem trošku klidnější na florbalce a myslím, že celý tým se do toho opřel, hlavně v druhé třetině, a dokázali jsme otočit zápas a celkově atmosféra díky školákům tady byla skvělá. Souhlas, atmosféra byla vynikající, 650 diváků, to se asi nehraje denně před takovou návštěvou a zároveň dopoledne, možná už ani juniorky nehrajou dopoledne, tak jaký to bylo? No, vstávání bylo trošku horší pro mě, jelikož vždycky vstávám spíš tak k 9. hodině a to už jsme měli sraz. A 650 diváků, to jako na to není co říct, to je úplně skvělý. Jo, díky moc a hodně štěstí dalších zápasů. Taky díky. Zápas proti Chodovu bude hodnotit nejlepší hráčka Startu Šárka Černá. Tak Šáry, jaký to byl zápas, co rozhodlo? Co rozhodlo? No, měli jsme skvělý nasazení, hráli jsme dobře, nastoupili jsme do zápasu dobře, ale v jednu chvíli jsme polevili a bohužel nás potrestali a špatně se to dotahovalo. Ty jsi tam měl několik fantastických zákroků i krásný výhozy, vypadalo to, že dneska opravdu jsi v dobré formě. No tak, stane se to asi, jo. Nevím, co na to říct, no. 650 diváků, dopolední zápas, tak jaký byl tohle faktor, jak jste si to užili? Jako rozhodně to byl jiný faktor oproti prázdných hal, byla ta neskutečná atmosféra, měli jsme to pěkně zorganizovaný a úžasný to bylo. Moderátor taky pecka. Tak jo, díky moc, ať se daří v dalších zápasech. Děkuji, taky.